Před několika týdny jsem šťastně tvrdnul u svého bazénu. Co chceš? Jen jsem se přišel podívat, jestli něco nepotřebuješ. Jsem v důchodu. A můj psychotický nejlepší přítel se objeví od někud. Nikdo mi neříká, co chci! A trápí mě chybami, které jsem udělal před 10 lety. Takže zpátky ve hře? Myslím. Jo! Woo! Vítej zpátky, chlape! Já! Všichni jsme profíci, známe skoro. To je legitimní podnikání. Penzijní pojištění je daňový přiznání všech. Budeme rychlí a s chladnou hlavou. Moje práce, moje skóre, sežeň si vlastní. Sám si ubohý psychopat. Skupinové oběti asi nebude, co? GTA 5 uvidíte ve Skyvoices.